A proč se tohle stalo? Dobrý, takže... Krása. Hned ze startu nám crashla hra. Tak ahoj, já jsem zase Lofu a budu speedrunovat Fallout 2. A čas začne za 3, 2, 1, teď. Tady se chci vyhnout těm mravencům a docela se mi to povedlo. V téhle hře vlastně je takový glitch s movementem a tím běhám rychleji, když klikám do správného rytmu a mám to nabindované na kolečko, aby se mi to dělalo lépe. Dobrý. Tohle to je většinou už reset, už jenom když mi ten jeden blokne cestu. Výborně. Můžu tady používat sneak a přerušit si takhle agro. Je to skill, takže někdy to selže a někdy ne. Tady položím bombu a použiju na sebe first aid, který prostě posune čas, takže se to odpálí hnedka. A teď doufám, že jsem... V tomhle hře si musíte pamatovat konverzace a tohle jsem asi zapomněl, takže bude trošku experimentace. Ja, dobrý. Tak, hru hraju je sice jakoby patch na vysoké rozlišení, ale nepoužíváme ho, protože v 640x480 je prostě rychlejší mapa z nějakého důvodu. A když dostane encounter, tak reloadnu prostě save. Proč jdu vlastně takovou cestou, tak se snažím jít co nejvíc po poušti, protože je to nejrychlejší. A snažím se dostat do San Francisca, které je vlastně poslední lokace téhle hry. Hurá. Tady se dělám save pro save warp a možná ho budu potřebovat kvůli obchodníkovi. Potřebuju, aby měl specifické itemy, což jsou Jo, dobrý, nice, first try. Takže tohle mám docela štěstí, většinou při praktisu jsem asi 17krát se musel vracet do toho města, aby mi dal itemy, co potřebuju. Potřebuju nějakou kombinaci bomb a takhle. Teďka musím mu ukradl peníze a za ně si koupím jednu bombu. Můžu mu udělat všechny, když mu přeplácím. A teďko mi aktivuju. Pokud teďko mu quick save-nu, tak softlocknu celou hru a už jakoby musel bych resetovat celý run. Protože když máte plantnutou bombu, tak prostě je tu glitch, který vám korupne si, přežiju to. Ještě se může stát vlastně jedna věc a pokud nebude mít u sebe armor, tak budu loadovat ten safe
To jsem si udělal před, na začátku této mapy. Zase to přežil. Ty jsi dneska odolný, to není možné. Většinou tohle je first try, ale bohužel. Jinak jistě jste si všimli jeho úžasného bodyguarda, který si nevšímá toho, že mu dáváme do kapsy bombu. Výborně. A teď nebude mít armor. Super. Takže má armor. Dál budeme potřebovat nějaké bomby. A dynamity. A jedno psycho. Ještě neměl tam steampacky. Ne, dobrý, kašlo to. Pokud vyjde ještě nějaký čas, tak ukážu takový jiný glitch, kterým se, no není to glitch, to je vlastně intended mechanika, kterým se dá zabít potom NPCčko. Ale uvidím, snad ten čas vyjde. Je tam docela overestimate, protože je to celé založené na RNG a... Já mu tam pro jistotu dám dvě bomby. Dobrý. Jo, vlastně musím mu dát dvě bomby. Už tady byla s ním. Teď použiju sneak a když mě si... Teď vlastně se odpalí ty bomby. Když budu mít sneak, tak ti bodyguardi se mě nebudou všímat. A má 100 damage a teda 100 HPček, tak doufám, že ho ty bomby zabil. Můžu normálně odvolkovat. Teď když si tady udělám quick save, vrátím se na ten počáteční save, vejdu na mapu, zmačknu F10, abych vyšel z mapy a loadnu si ho, tak mě to loadne s tím savem na tu mapu. A pokud si pamatuju správné tlačítko, tak se dostanu někam jinam. Super. A... Jo, výborně. Tady si dám psycho a to mi sníží inteligenci, takže můžu říkat úplné blbosti a všechno nám projde a vlastně všechno udělají za nás, protože jsme tak hloupí, že sami to nezvládneme. Tady Bethesda se samozřejmě inspirovala originálním developerem Falloutu, takže můžete procházet některé stěny. Je to sice delší cesta, ale musel jsem to ukázat. Pokud by vás odtud zajímaly všechny konverzace, tak je to jenom mačkání jedničky. Kam si zase udělám save warp. A teď musím počkat, až mi vyprchá to psycho, jinak budu mít nízkou inteligenci. Pro jistotu si to čeknu. Tím, že quick save, tak vlastně se ukončí jakákoliv animace. Takže tyhle dveře se třeba otvírají strašně dlouho, ale tím je otevřu vlastně instantně. A ještě je tu důvod, proč hrajeme za ženu, a to je proto, že je rychlejší. A když si vnete špatně, tak se ty dveře neotevřou samozřejmě. Se budu muset nasadit armor, protože jinak mě tady zabijou turetky.
Teď si udělám safety save, protože tady pravděpodobně umřu. Dobrý. To je vlastně všechno elektrický field, takže tady dostávám co chvíli damage. Dobré. Si takhle ještě jednou umřu, tak se podává mi to skoro největší damage, co to může, takže paráda. I v tom armoru. Normálně to tady proběhnete bez armoru a většinou, no teda pokud jste dost rychlí, tak to přežijete. A ne, špatná kategorie. Tady si vezmu gag, což je vlastně pointa celé téhle hry. Tak použiju ten medkit. No, zase přemýšlím na špatnou kategorii. A teď musíme zavít vlastně prezidenta Spojených států. Samozřejmě jenom ve hře, pokud by to někdo chtěl vytrhnout z kontextu. Zabít dvěma dynamitama. Ale to je jediné místo, kde můžu s dynamitem i quicksavenout, ale až potom, co je plantnu. Nebo co mu je dám do kapes. Dobrý. Pokud se můžu zeptat, jaký je teďka asi čas. No dobrý, tak to možná i stihneme, to jsem chtěl ukázat. A teď pokud se objeví jenom jedna zpráva s damagem, tak to znamená, že prezident umřel na ten druhý dynamit. A tady toho člověka přesvědčím, aby odpálil celou tohle bázi tím, že zmáčnu 1-1-1-1-1. Teď mu musím vzít kartu, která nám pomůže zabít hlavního bossa. Moc jsem tady nevysvětloval všechny glitche, co jsou v tom Falloutu, protože zítra budu mít nejspíš Max Quest run v jedničce a tam je těch glitchů trošku víc, tak... Vlastně tady jich je dost podstatně míň, takže asi jsem dokonce všechno popsal. Tudíž se blížíme vlastně do boss roomky. A teď se snažím přesvědčit tyto vojáky, aby mi pomohli s finálním bossem, což se mi nedaří. No, protože jsem se nevyleveloval speech. Dává smysl. Nevidí, tak se nám to povedlo. Jo, toho jsem asi zapomněl. Výborně. Jo, už vím. Ne? Thank you.
No, dobrý. A teďkom jenom čekáme na to, jaké kritiky ten boss dostane od těch turret a jestli je zabije na první dvě rány. Dobrý, nezabil. Takže jediná interakce s hrou teďkom je mačkání mezerníku. A jak boss zemře, tak za chvíli potom bude čas, až vejdu do těchto dveří. Ten fight může trvat 30 sekund až 2 minuty. Záleží podle těch kritiků. Má 999 životů a vlastně ty kritiky můžou být, no, kritik může být i těch 999, ale to jako asi se nikomu nepodaří. Většinou se povede tak 200-300. Jak to tak vidím, tak zatím se nám nepovedl žádný. No, 16, to je výborný kritik. Ještě se může stát, že mu poškodí ruku, takže si sundá ten minigun a nebo tu zbraň, co má, a bude používat meč. Takže nám to přidá asi 2 minuty na čase. No, 156 critical hit, claps do chatu. U casual runu tohleto je o dost složitější, protože většina lidí nepřijde na to, že musí zabít prezidenta a vzít mu kartu a tím aktivovat ty turetky. Takže fajtí to vlastně se vším tady. O, Origin was killed, takže připrav se na čas. A čas. Jaký byl čas? OK, tak asi můžu ukázat, co jsem chtěl ukázat. Jestli ten save teda není korupnutý. Dobrý. Hello. Yep. Takže super steampaky v téhleté hře vás mají healovat, ale když je nastakujete a dáte jich 5 na pana prezidenta a počkáte, tak prezident zázračně umře. A dokonce se mu i vypla animace, což jsem ještě nikdy neviděl, takže jo. To je asi všechno k Falloutu 2. Fallout 1 bude trošku intenzivnější, tak asi zítra, no. Tak se mějte a čau.